Lze Ježíš Kristus šetří. A porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchů. Matouš 1.21. Neboť Bůh tak miloval svět, že svého jednorozeného syna dal, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jan 3.16. Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jan 14.6. Ani v nikom jiném není spásy, neboť není pod nebem jiného jména daného lidem, v němž bychom měli být spaseni. Skutky 4.12. Neboť já jsem vám vydal především to, co jsem také přijal. Že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, a že byl pohřben a že třetího dne vstal z mrtvých podle písem, 1. Korintanu s kroužkem M15:3-4. V němž máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů. Podle bohatství jeho milosti, Efezanům s kroužkem M1:7. Jsou čtyři pravdy, které musíme plně pochopit. První, Bůh tě moc miluje. Chce, abyste s ním měli věčný život ve nebi. Neboť Bůh tak miloval svět, že svého jednorozeného syna dal, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jan 3.16. Chce, abyste s ním žila houjenismislný život. Zloděj nepřichází, leč proto, aby kradl, zabíjel a hubil. Já jsem přišel, aby měli život. A aby ho měli hojněji. Jan 10.10. Přesto mu mnoho lidí neprožívají život a nejsou jistí, zda mají život věčný, protože 2. Člověk je od přírody hříšný, proto je oddělený od Boha. Všichni zhříšili, neboť všichni zhřešili a chybí jim Boží sláva, hřímu s kroužkem M3:23. Neboť kořenem všeho zla je láska k penězům. 1. Timoteovi 6.10. Mzda za hřích je smrt. Neboť odplatou za hřích je smrt. Římanům s kroužkem M6.23. Bible určuje dva typy smrti, fyzická smrt. A jak je určeno lidem jednou zemřít, ale potom bude soud, Židům 9.27. Duchovní smrt nebo věčné oddělení od bohavé pekle, ale bojácní a nevěřící, ohavní. Vrazy, smilníci, čarodějové, modláři a všichni lháři budou mít svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je druhá smrt. Zjevení 21.8. Kud je člověk pro své hříchy oddělený od Boha? Jaké je řešení tohoto problému? Často si myslíme, že řešení jsou náboženství, dobré skutky a dobré služby. Ale od Boha je jen jedno řešení. 3. Ježíš Kristus je jediná cesta do nebe. Toto je Boží prohlášení. Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jan 14:6. A naše hříchy zaplatil plný trest. Neboť i Kristus jednou trpěl za hříchy, spravedlivý za nespravedlivé, aby nás přivedl k Bohu, byl usmrcen v těle, ale oživen duchem. 1. Petrův 3:18.
v němž máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů, podle bohatství jeho milosti, EFEZAN úzkrouškem M1.7. Má slib věčného života. Kdo věří v syna, má život věčný, a kdo nevěří synu, neuzří života. Ale hněv boží na něm zůstává. Jan 3.36. Neboť mzdou hříchu je smrt, ale darem božím je život věčný skrze Ježíše Krista, našeho pána. SIMU s kroužkem M623. Tvrtý potřebujeme věřit ve Ježíše Krista, abychom byli SPASENI. Naše spasení je díky milosti Boží prostřednictvím víry ve Ježíše Krista, nebo milostí jste spaseni skrze víru, a to ne z vás samých. Je to dar Boží, ne ze skutků, aby se někdo nechlubil. Efezanům 2.8-9. Neboť kdokoliv bude vzývat jméno Páně, bude spasen. SIMU s kroužkem M1013. Modlitba HSISNIKA MODLITE se toto s vírou, Pane JEŽIŠI, moc ti děkuji, že mě miluješ. Přiznám se, že jsem HSISNIAZADAM vás o odpuštění. Děkuji vám za vaši smrt na kříži, pohřbení a vzkříšení, abyste zaplatili za všechny mé hříchy. DU s kroužkem VE s háčkem ŠU je i ti jako svému PANU a SPASITELI. PSI je i MAM tvůj dar věčného života AODEVZDAVAM vám svůj život. POMOZTE 1001 POSLUCHAT všechny vaše příkazy a být ze vašich pohledů příjemný. AMEN. Pud jste DU s kroužkem VS háčkem SOVALIV Ježíše Krista, stalo se vám následující. Nyní máte věčný život s Bohem. Toto je vůle toho, který mě poslal, aby každý, kdo vidí syna a věří v něho, měl život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Jan 6.40. Všechny vaše hříchy byly ZAPLACENIAODPUSTSH-NI. Minulost, současnost, budoucnost. Ale tento muž poté, co přinesl jednu oběť za hříchy na věky, usedl po pravici Boží, Židům 10.12. Te nové stvoření ve pohledu Božích. Je to začátek vašeho nového života. Je-li tedy někdo v Kristu, je novým stvořením, staré věci pominuly, hle, všechny věci jsou nové. 2. KORINTANU s kroužkem M517. Stali jste se Božím dítětem. Těm však, kteří ho přijali, dal moc stát se Božími syny, těm, kdo věří v jeho jméno, Jan 1.12. Dobré skutky nejsou způsobem, který nás být zachráněn, ale důkazem nebo ovocem naše SPASI, neboť jsme jeho dílo, stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem ustanovil, abychom v nich chodili. Efezanům 2.10. Bůh ti žet EHNEJ.